Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já vás vítám u dalšího webináře, který pro vás připravil Národní pedagogický institut, konkrétně projekt SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. A abych byla úplně přesná, tak webinář jsme připravili v rámci klíčové aktivity Začínající učitel. A také pro vás, začínající učitele a začínající učitelky, je webinář určen, vám je věnován. Moje jméno je Romana Lisnerová a budu vás dnešním webinářem provázet, ale tím úplně hlavním aktérem a hlavní lektorkou toho dnešního webináře je paní docentka Hanka Kasíková z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v Praze. Hanko, já tě vítám na webináři. Děkuju a já zdravím symbolicky z pokojíčku z osmičkářky nebo osmačky, takže jsme na správném místě. Tak děkujeme, moc se těšíme. Téma toho dnešního webináře je formativní hodnocení, respektive kudy k posílení formativního hodnocení ve třídě. Nebude to úplně jeden jediný webinář, který si pro vás Hanka Kasíková připravila. My se uvidíme takhle třikrát po sobě. Je to takový seriál tří webinářů, které na sebe budou volně navazovat. Dnes je ten první, další webinář bude v pondělí 10. října. Potom vám necháme delší čas na to, abyste si mohli ve své praxi vyzkoušet tipy a triky formativního hodnocení, případně nástroje. A poslední webinář, který bude takový ucelující, integrační, bude 1. listopadu. Budeme společně reflektovat, zkoušet, ale také sdílet svoje zkušenosti a inspirovat se, a to všechno prostřednictvím chatu, o kterém už jsem hovořila. Takže ještě jednou vítám mezi námi paní docentku Hanku Kasíkovou, která vede své studenty, a nejenom studenty, ale i učitele a ředitele škol právě k zařazování prvků formativního hodnocení a vůbec k zavádění formativního hodnocení do školské praxe. Hanko, když se teď podíváme na tvůj druhý slide, mě tam hodně zaujalo setkání k větší profesní jistotě. Jak tomu mají začínající učitelé rozumět? Znamená to, že například skrze formativní hodnocení získám větší profesní jistotu ve své pedagogické praxi? Nebo jak to tedy vlastně je s tou profesní jistotou a formativním hodnocením? Já to možná ještě překliknu dál a využiju tady citátu, který je z jiné oblasti než pedagogické. A je to z oblasti muziky. A my vlastně na fakultách a děláme, co děláme, tak prostě můžeme naučit jenom něco. A můžeme naučit ony noty, můžeme se zaměřit na rytmus, můžeme se zaměřit na nástroj, ale teprve v praxi to začne fungovat všechno dohromady a vlastně člověk dělá to, co opravdu umí nejlépe, to znamená to, co nejlépe dovede. A vlastně jako získávat profesní jistotu podle mého názoru může tehdy, pokud mluví s druhými lidmi, sleduje to, co dělají, třeba i prostřednictvím webinářů, nebo že se jde podívat na hodinu nějakého jiného člověka a občas se vrátí zase znova k tomu základnímu, to znamená, jestli ty noty jsou tam v pořádku a jestli třeba nebude třeba opravit rytmus. Takže profesní jistotu získávám samozřejmě mnoha různými způsoby a pokud se zaměřím na formativní hodnocení, tak vlastně dostávám zpětnou vazbu, jestli to funguje pro mě, jestli to funguje pro děti, takže tam já vidím opravdu, že takhle to jako může být docela zřejmé. A my jsme si říkali, že tyto semináře by měly být o takovém postupném zaměření na to, jak to v praxi funguje, jak vlastně hrajeme, jak nejlépe dovedeme, ale že se znova vrátíme k tomu, kdy to funguje, a to bude vlastně že, zaměření dneška. A příště bychom se setkali k problematice
učitelského formativního hodnocení, to znamená, jak by to učitel měl dělat, aby mu to fungovalo, aby mu to znělo, aby to znělo dobře dětem. A teprve v tom posledním semináři se zaměříme na problematiku vrstevnického hodnocení a sebehodnocení. Protože zaměřovat se na všechno najednou, myslím, že to asi znáte z praxe jako začínající učitelé, že toho je najednou prostě moc. Takže jsme si říkali, že se znova vrátíme k tomu, jak se zaměřit na věci postupně a v klidu si je zkoušet. Co tedy můžeme očekávat v tom prvním setkání, Hanko? Tak říkali jsme si s Romanou, že samozřejmě můžeme udělat něco jako opáčku. To jsem říkala, že na fakultách stíháme jenom něco a ne vždycky se nám to jakoby skloubí s tím nejpodstatnějším a tak dále. Takže říkali jsme si, že se vrátíme k tomu, co je tam nejpodstatnější, to znamená, kdy hodnocení funguje, ať už je to hodnocení sumativní nebo formativní, a kdy opravdu může fungovat formativní hodnocení. Takže dneska se zaměříme na to nejzákladnější, to znamená na linku od zaměření učení k sledování učení. A vzhledem k tomu, že pracujeme v praxi s učiteli, tak se pokusím v té prezentaci se podívat na to, co jsou kritická místa, co se ukazuje, že těm učitelům ne vždycky jde, co drhne a kde právě potřebují určitou podporu, aby profesní jistotu nabývali hladší. No a byla bych ráda, kdybychom si dali nějaké náměty na vyzkoušení, které si můžete vyzkoušet třeba do příště a dát nám třeba přes chat zpětnou vazbu, jestli fungovaly, nefungovaly, v čem jsou liché, v čem jsou dobré a tak dále. Takže tolik k prvnímu setkání. Hanko, napadá mi teď, že bychom mohli začít od hodnocení jako celku. K čemu je vlastně dobré hodnotit, jak vlastně začít hodnotit. Možná i nějaké úhly pohledu na hodnocení, kdo má hodnotit a podobně. Pojďme se na to podívat trošku ze šířky. Myslím, že takhle je to dobře, to znamená podívat se nejdřív na hodnocení v tom kontextu, v tom širším pohledu. Já jsem tady vybrala dva citáty z praxe učitelů, to znamená je to z projektu, když se věnujeme formativnímu hodnocení a tady vidíme opravdu jako dva různé úhly pohledu na to, jestli a jak to učitelům v praxi funguje. A máme tady vyjádření paní Květy, která říkala, že už je toho trošičku moc, jo, že vlastně pořád dělá nějaké techniky a pořád děti něco píšou a tak dále. My se k tomu vrátíme, jestli třeba toto není jenom příliš mechanické uplatnění hodnotících postupů. A pak tam máme třeba vyjádření Jarky, která říkala, chce to opravdu systém, chce o tom přemýšlet v celkovém systému. Není to o těch technikách, je to o tom, kam vlastně míří celý ten systém vzdělávací učební a hodnocení by tady někdy mohlo pomoct. A ta poslední věta, myslím, že je velmi pravdivá, protože věřím tomu a myslím si to a praxe to ukazuje, že vlastně vy přesto, že jste začínající učitelé, tak už spoustu věcí děláte, jenom se prostě třeba někdy nepojmenujete, ale my víme, že někdy pojmenování pomáhá vlastně komunikaci s druhým člověkem a tím se také posouváme v profesní jistotě. Takže tolik výroky z praxe. Tady mám hned jednu ukázku, která nám říká, když děti jako něco vytvoří, tak my víme, že bychom měli jako učitelé je hodnotit. To, co je tam strašně důležité, vždycky se ptát na to, čím tahle ta situace podpoří učení. Jestli podpoří to dětské učení, to je ona osmačka, já to na ní prásknu. Čím to dětské učení podpoří, co vlastně způsobí to, že je takhle vlastně ohodnoceno, ta jeho práce a případně, jestli to můžeme změnit. Jestli to můžu prásknout teda na paní učitelku, tak za tohle to byla 4 a veliká mrzutost doma. Takže opravdu jakýkoliv úsek vlastně té výuky, který hodnotíme,
tak mám na celou ony otázky, to znamená, k čemu to vlastně všechno je, co vlastně to způsobí pro děcka nebo pro nás nebo pro výuku. A pokud to můžeme změnit, něco lepšího, tak bychom to měli změnit. A myslím si, že vás napadá okamžitě, i když třeba nejste češtináři, tak vás napadá, co by se tam dalo změnit, aby se děti lépe učily. Tak, myslím, že už jsem to řekla před chviličkou, i když třeba vy jste se na fakultách učili těch funkcí, to jsou vždycky výčty, jo, jako k čemu všemu hodnocení je a u státnic se to tak jako melduje. To nejpodstatnější, opravdu ta nejzákladnější otázka, jestli hodnocení podpoří učení. A my vlastně víme, že ty vazby jsou vlastně jako velmi, velmi jako zřetelné, velmi jasné mezi učením a hodnocením. Já jsem si našla tady pro ilustraci krásnou krajinu, kterou projíždí patrový vláček. A říkala jsem si, že vlastně hodnocení učení jdou vždycky pospolu, jenom někdy si vlastně vylezeme do toho prvního patra, abychom více nahlédli učení a někdy se tomu věnujeme méně z nejrůznějších důvodů. Ale to, co je důležité, že míří stejným směrem a jedno podporuje druhé, prostě jsme ve stejném vagónku. A kdybych to měla ještě zvýraznit jinak, tenhle ten graf mě připadá hodně důležitý. Pokud se bavíme s učiteli, tak oni říkají, samozřejmě hodnotíme učení. Velmi často říkáme a říkají také, ale hodnotíme proto, aby děti se příště třeba učily lépe nebo jinak, nebo s, jako s větší nějakou jistotou. Ale méně jako tam člověka napadá, že vlastně hodnocení samé je učení. Že je to vlastně gramotnost svého druhu. Že vlastně, když se učíme hodnotit sami sebe, věci okolo nás, druhého člověka, takže je to obrovský prostor pro hodnocení, který je strašně důležitý. Je to vlastně jedna z, jako z životních dovedností. Takže tohleto všechno je v tom balíčku hodnocení a proto si myslím, že hodnocení je strašně moc důležité a proto si taky myslím, že nelze odloučit od učení, od procesu učení. Děkuju moc, Hanko. Napadá mě, jak by tedy měli začínající učitelé formativní hodnocení vnímat? Co je jeho podstatou? Já se třeba setkávám v praxi s tím, že učitelé říkají, no formativní hodnocení, to je vlastně slovní hodnocení. No, Romano, já se bohužel nejen učitelů s tím setkávám, ale někdy i v článcích, které by měly psát profesionálové, takže skutečně je určitý zmatek a mluvila jsem před chvíličkou o tom, jak je dobré jako některé věci si pojmenovat. Co je co, abychom vlastně v tom jazyku učitelském si navzájem rozuměli. Takže já to nechám na chviličku takhle být, ten slide. To znamená, abyste si to zkusili sami doplnit, co pro vás formativní hodnocení je, protože třeba i v literatuře se setkáte s nejrůznějším vymezením. Takže, jak se říká, nic není špatně, jenom se na chviličku sformulujete, co je pro vás formativní hodnocení a pak to za chvilinku srovnáme zase znova s jinými přístupy, to, co třeba vyplývá z nějakých výzkumů, z knížek, odborníků, kteří se tomu věnují roky. Já se podívám do chatu, jestli třeba někdo nepíše, co si o formativním hodnocení myslí. Věra Krulišová. Formativní hodnocení slouží pro žáka, míří do třídy, je průběžné. Si myslím, že celkem trefně popsáno. Přesně tak. Vidím tady i druhé hodnocení, kdy se porovnává dítě samo se sebou. Mm-hmm. To je velmi důležitý aspekt, ano, formativní hodnocení. Jestli nechám ještě do třetice. Mm-hmm. Je motivací pro žáka. No, a mluvíte o funkcích, přesně tak. Jo, to směřování k cíli. Mm-hmm. Jo. Tak a vidíte sami, že opravdu hodně toho víme o formativním hodnocení, takže já už to jenom tak pro jistotu
předestřu tak, jak se to většinou objevuje v literatuře, že skutečně to není jeden jediný moment, jeden jediný postup, ale opravdu velký rejstřík postupů, a že je vždycky zaměřen na učení žáka, tak jak jste to psali i v chatu. A to, co je strašně důležité, že se prostě zajímáme, jestli naše vyučovací činnost přináší učební činnost, a když ne, měníme vyučovací činnost. A tady už je to jako hodně rozpracovaný, ale vy jste to tam v chatu měli, to znamená, je to informace o aktuálním stavu učení, ale my potřebujeme pro to, co s tím dělat dál. To znamená, co můžeme potřebovat dál, co potřebují děcka dělat dál, aby opravdu se lépe učili, optimálně učili, ale to, co je tam hrozně moc důležité, že na základě toho my bychom měli změnit výuku. Měli bychom změnit své postupy, přístupy a nejenom ty hodnotící. Takže a to si myslím, že je. Samozřejmě tady máte tabulku, kdy se porovnává formativní se sumativním. Zase znova bylo součástí státnic. To, co se vyčítá české škole, a myslím si, že když chodíme na praxe studentů, takže je to docela pravda, že se víc pracuje se sumativním hodnocením. To není špatně. Špatně by bylo jenom to, kdyby nám převážilo a formativní hodnocení, kdyby nám zaniklo, protože každé z těch hodnocení má úplně jinou funkci, jiný cíl, jiné načasování. V chatu to bylo, že je to formativní hodnocení, že je průběžné. Jaký má účel? Jo, to bylo v těch vajíčkách, tak jak jsme to tam měli nakreslené. Komu primárně slouží? Je různé. Role učitele se mění. A zapojení žáků ve formativním hodnocení je velmi žádoucí. A zase znova někdo charakterizoval formativní hodnocení přes motivaci žáků. A my už víme z výzkumu, a věřte tomu, že formativní hodnocení bylo prozkoumáno velmi zevrubně, jak kdy funguje. A funguje opravdu velmi dobře pro procesy učení i pro výsledky. Takže můžeme formativní hodnocení taky vlastně charakterizovat přes srovnání se sumativním hodnocením, pokud bychom si ho chtěli nějak vymezit. A teď už budu v tom obecnějším vymezení vlastně jakoby skoro končit, protože si myslím, že je důležité znova upozornit na to, co je tam klíčové, a klíčová otázka zní, co musíme nebo můžeme udělat pro to, aby učitelé i žáci věděli, že jdou dobrým směrem a skutečně se něco naučili nebo učili. Vy možná znáte knížky o zjevném učení, o visible learning, takže prostě my musíme vytáhnout z toho, co se v těch hlavičkách děje, někdy se říká černá skřínka, nevidíme do nich úplně, tak musíme trošičku jakoby díky formativního hodnocení vytáhnout jakoby ven, co v těch procesech učebních se tam odehrává. Takže tolik k vymezení formativního hodnocení. Takže myslím, že jsme se celkem sladili s našimi posluchači. Zaznělo, že je formativní hodnocení důležité pro žáka. Žák vidí smysl ve svém učení, zná svůj pokrok, ví, jakou cestu k cíli už ušel a také, co mu ještě třeba chybí na té cestě k cíli. A dostali jsme se až k té vnitřní motivaci, protože když ví žák, že v jeho učení je smysl, vidí v něm smysl, tak se potom to jeho učení stává i vnitřní motivací. Nemusí tam být žádná pobídka zvnějšku, ale bere to vlastně za své. Já moc děkuju. Hanko, jak dál, jak nasměřovat, jak sledovat tedy ten směr, jak sledovat ten cíl? No, my se vlastně vracíme zase na úplný začátek a vracíme se tam z toho důvodu, že jsme zjistili v praxi, že vlastně to, co dělá učitelům potíže, je nasměrovat učení. Jo, že vynechávají ten klíčový moment, jako kudy společně půjdeme. Jo, zase znova, když už jsem byla u té železnice, tak jsem tam dala vláček. Prostě musíme sledovat to, jestli jako nám nějaký vagónek jako neujel na nějakou jinou kolej, jestli pořád jedeme do stejné stanice, kterou si jakoby předurčíme. Jo, takže ona linka, o které jsem mluvila na začátku, která je ta nejdůležitější, že vlastně nasměrujeme
a potom tento směr učení sledujeme. A kdo z vás četl knížku Dylana Williama, tak vlastně myslím si, že on díky rokům výzkumu, jak by se mělo zavádět formativní hodnocení do praxe, dospěl k tomu, jak optimálně postupovat. Takže my si nemusíme až tak nic moc vymýšlet, protože české školy v tom nejsou nějak zvlášť odlišné od britských, včetně některých chyb, které třeba děláme. A on říká, jako v klidu, jo? To znamená nejen začínající učitele, ale i učitele, kteří jsou roky v praxi. V klidu se zaměřte postupně na to, jak je zprostředkováno zaměření učení. To znamená, co děláme na začátku hodiny nebo nějakého projektu nebo nějakého bloku. Co tam je, abychom opravdu dobře zprostředkovali, nejen abychom to měli v hlavě, ale abychom to dobře zprostředkovali dětskám. A hned potom, jak ověřujeme, že jdeme tímto směrem. A tomu je věnováno vlastně to dnešní setkání. Protože my potom příští týden budeme pokračovat, jak dávat učitelskou zpětnou vazbu, aby fungovala a tak dále, a tak dále, a tak dále. A to, co můžeme očekávat, to říkala Romana na začátku, že vlastně v tomto okamžiku je žák motivovanější, vidí smysl toho učení a vlastně jako jde nám naproti, to znamená, jako naše úsilí už nemusí být tak úsilné, prostě spojujeme se v tom učebním procesu řeknu optimálně, jo, pokud to funguje. Takže tyhle dva postupy. Takže, jak jsem říkala, na konci by děcka měly rozumět svému učení a měly by postupně přejímat odpovědnost za učení. Pokud jsme zvyklí pracovat s tím pojmem kompetence, já si osobně myslím, že to je jedna z nejdůležitějších kompetencí, prostě jako vědět, jak se učit, co mě pomůže a tak dále, tak to hodnocení tady opravdu jako může jako docela parádně zafungovat. Tak ale dostáváme se pomalu k cíli svého učení nebo k cíli výuky. Takže když mají žáci hodnotit své učení, je důležité, aby znali svůj cíl, aby věděli, kam jdou. Možná ještě předtím napadá mě, proč tam jdou, co tím získají, co je pro ně důležité, protože to je ten smysl. Proč právě touhle cestou, co tam na konci bude, co já tímto vlastně získám. Je to tak? Je to tak už jako na fakultě, jako my se pokoušíme nejen teoretizovat, že cíl je důležitý, ale vždycky říkáme, tak ptejte se, co bude na konci, co chceme. Jo? Co chceme, aby uměli, čemu by měli rozumět, co budou vědět, co budou umět. Vlastně k čemu to vlastně směřuje a zároveň jako co to pro nás přinese. A rovnou do závorky říkám jednu věc, ne vždycky je to něco praktického, jak se říká, musí všechny věci být praktické. Někdy je to prostě proto, že jakož některé poznání je opravdu zajímavé a krásné. Jo? A takže nemusíme být pořád pragmatičtí, jo? Když se občas děcka ptá, no a k čemu nám to bude, když bylo a tak dále. Ale to, co je hodně důležité, jako co se naučím, co budu vědět, co budu umět. A zase znova už na fakultách vás mordovali i oboroví didaktici tím, že se vlastně cíl vždycky sformuluje v jazyce učení žáka. To znamená, co se stane na straně žáka. A to je hrozně důležité, aby potom učitel to překlopil do té úvodní řeči nebo aktivity na začátku té hodiny. Jo? To znamená, musí se vědět, kudy k tomu, aby znali a přijali cíl, aby o něm přemýšleli a rozuměli mu. A zase znova, když jsme sledovali v projektech formativního hodnocení učitele, tak přestože byli upozorněni na to, že na tom začátku je to hrozně moc důležité, jo? Aby to nasměrování bylo jasné, aby tomu děti rozuměli, věděli, k čemu směřují a jak to bude třeba ověřeno na konci, tak ten čas byl strašně kratičký. Jo? To bylo třeba půl minutka a už se jako vlastně jsme se vrhali, nebo oni se vrhali do nějakých aktivit. Tady je hodně důležité, aby opravdu děti měly čas na to přemýšlení o tom nasměrování. Jo? Co to je za cestu, kudy se společně jako s učitelem vydávají. A samozřejmě někdy je možné i říci na tom začátku, jaké budou způsoby sledování
toho cíle, jo? Kde se jako usouladíme na těch kolejích. Já si myslím, že tohle je hodně důležité, co říkáš. Hodně se mi v praxi stávalo, že když jsem uspěchala tu cestu k cíli, už jsem chtěla, aby byly na té cestě děti, tak nás to stejně vrátilo zpátky. A možná nejenom o krok, ale o dva. A nepustilo nás to k tomu cíli, dokud žák opravdu neporozuměl tomu cíli, nepochopil, co to vlastně znamená, co má prokázat, co má udělat, co s tím tématem bude. Co s tím tématem bude. Já s tím naprosto souhlasím. Někdy stačí úplně jednoduchá věc říct, tak tohle jsem teďka řekla, že toto je naše nasměrování. Řekněte si to ve dvojicích, jo? To znamená, přeříkejte to, si to vlastníma slovy a řekněte, jestli vám to dává smysl ve vztahu třeba k tomu, co jsme se naučili minule. Jo, jestli jako vnímáte tu propojenost a tak dále, zopakujte si to vlastními slovy, úplně stačí. Jo? Nebo to samozřejmě můžou nakreslit na nějaký lince, jako odtud, tam půjdeme, tady na konci a tak dále, očekáváme to a to. Máme takže k tomu takovou aktivitu, jmenuje se náměstíčko, že se děti potkávají na náměstí a sdílejí, sdělují si, kam půjdou, co tam na konci bude, jak porozuměli tomu svému cíli, co budou ty kroky, aby opravdu si to i řekli, aby vlastně všemi smysly zažili tu cestu k tomu cíli. Ano, jo, těch technik je veliké množství a to, na co upozorňujeme tady, to znamená opravdu to neuspěchat, ten začátek, jo. To, co učitelé dost často udělají, takže dneska to bude obožení Němcové, tak vlastně potom nám to ovlivní celou hodinu, protože tohle samozřejmě není nasměrování do společné činnosti. Tak pojďme teď na nějaké příklady do praxe, příklady z praxe. Tak, dala jsem příklady ze dvou předmětů. A samozřejmě, když je tam napsáno, že pokud učitel třeba řekne, vyložím vám principy páky, tak to odporuje tomu, co jsme před chviličkou řekli, že to je učitelský cíl. Jo? A to znamená, na konci by se v tomto případě hodnotilo, jestli on opravdu vyloží principy páky. A může být třeba spokojený, ale vůbec se nemusí dostavit učení žáku. Něco jiného, a je to smysluplné, jako chci, abyste porozuměli nebo porozumíme principům páky. Zase na konci se ověřuje, jestli těmto principům děcka porozuměli. A nebo na to můžeme jít nejrůznější aktivitou, což na fakultě v předmětech, které učí o učení, jako dost často dělám, protože myslím, že tam to jako hodně jakoby studenti pochopí, jak je důležité nasměrování. A tady máte třeba otázku, jestli se může stát, že u dveří slabší žák přitlačí silnějšího, hned si to jdeme vyzkoušet a tak dále a ptáme se, za jakých podmínek. A v tomto případě zase znova je to o principech páky, ale ta činnost vlastně opravdu jako směruje zase trošičku jiným způsobem. A oba dva příklady jsou v pořádku, naprosto v pořádku, to, co je důležité, aby děti tomu rozuměli, aby věděli, co bude na konci. Takže to je příklad páka, příklad z dějepisu, který byl provázaný s osobnostní sociální výchovou, tentokrát je to, já mám příklady z praxe, tak jak to vydáváme na školách, z gymnázia Da Vinci. Ten první příklad jsem vynechala jako odstrašující, to by bylo, že jo, jako já vám odvykládám. A druhý příklad, porozumíte historickým souvislostem, které se týkají Mnichovské dohody, a nebo tak to bylo v té hodině, zkusíme hledat odpověď na otázku, v jaké situaci a za jakých podmínek nebo proč může dohoda způsobit trauma. A myslím si, jo, a závěr je potom, kdy děti píšou, studenti píšou, v této situaci a s těmito jakoby souvislostmi může dohoda způsobit trauma a je to nejen o Mnichovské dohodě, je to o situaci na Ukrajině, je to o osobních záležitostech, to znamená, kdy oni se s někým dohadovali a způsobili jim to trauma, to znamená ten závěr, máme zase úplně jiný, než když se zeptáme nebo když nasměrujeme tímto způsobem. Takže velmi záleží na celém pojetí výuky, tak jak si to vy jako učitelé sami stanovíte, to znamená,
jaké pojetí výuky zastáváte, s čím chcete propojit tu danou hodinu a tak dále. Takže není tam žádný předpis. To, co je tam strašně důležité, přemýšlet nad tím nasměrováním a co to nasměrování vlastně přinese. Mm-hmm. Hodně se mnou rezonují otevřené otázky, protože v obou těch příkladech se objevila otevřená otázka. A to si myslím, že je hodně důležité přemýšlet o tom, jak by mohla znít ta otázka, která bude souviset s tématem hodiny a může být na jejím konci dosažení nějakého cíle. Takže mm-hmm. otevřené otázky, ještě vlastně další, na co je třeba myslet. Moc děkuju, protože kdyby člověk pořád nějak jakoby papouškovsky říkal, cíle dnešní hodiny je, abyste si osvojili a tak dále, naučili se to a to, tak to vlastně jako člověku samotnému neleze z úst, a takže těch způsobů je veliké množství. A říkám, soustředit se na to, jak to směruje učení a pak sledovat, jestli opravdu směruje učení a kam. Tak když se posuneme dál na nasměrování společné činnosti. Hanko, píšeš tady, co má být na konci, než se pustíme ještě do kritérií, protože ta jsou pro hodnocení hodně důležitá. Napadla mi tady taková technika, kterou používáme při mentoringu nebo i při coachingu, a je to 4U a funguje i na žáky. Když si představíš, co tam bude na konci, tak co tam uvidíš, co tam uslyšíš, co tam ucítíš a co pro to uděláš, aby tam byla i ta volní inteligence, co budou ty kroky, které ty kroky udělám. Takže zase vlastně všemi smysly si pojmenuju, co má být na konci, nemusím vůbec říkat, co je mým cílem, ale co tam bude na konci, až tam dojdu, co tam bude třeba za dovednost, kterou získám, nebo za vědomost, a jaké budou ty kroky k tomu cíli. Romano, hned jsem si to zapsala, přispěla si k mojí profesní jistotě. Děkuju, to mě těší. Děkuju moc. Tak a pojďme tedy teď už k těm kritériím. Mm-hmm. Jak má tedy ten výsledný produkt vypadat, jak ta kritéria úspěchu? Co s tím? Já bych na začátku chtěla říct, aby to nebylo strašidlo pro učitele, protože při některém nasměrování kritéria úspěchu vlastně jako těžko můžeme naformulovat. Jo, někdy to jde velmi snadno, klasika takové jako vypočítáš ten příklad a musí obsahovat důkaz a tak dále. Nebo tvoje práce bude dobrá tehdy, pokud se strefíš přesně do gramatiky a tak dále. Jo, někdy je to velmi jako seznam toho, co musí práce mít, někdy je dlouhý, někdy jsou tam dvě věci. A někdy opravdu jako dopředu nevíme, třeba oblast dramatické výchovy, tam je vlastně řečeno jenom, jako já dávám jako učitel garanci, že se budeme zabývat třeba tématem nějakého neúspěchu nebo nějakého konfliktu a nemůžu říct dopředu, jaká budou kritéria úspěchu. Takže opravdu je to úkol od úkolu a samozřejmě je to krásné vodítko pro děti v okamžiku, kdy ten úkol je nějak strukturovaný. Jo? A pak se ta kritéria úspěchu jako velmi, velmi hodí. To, co je taky fajn, ukazovat kvalitu prací, jo? Vedle sebe postavit třeba dám příklad z pracovního vyučování, jako budku pro ptáčky, takovouhle a budku pro ptáčku, takovýhle. A sami děti vidí, nahlédnou, jo, těmi smysly, o kterých už jsem před chviličkou mluvila, nahlédnou, která ta budka asi pro toho ptáčka je teda užitečnější a tak dále. Jo. Do závorky dávám to, že se doporučuje, aby to byly ukázky kvality prací třeba z jiné třídy, aby to nebylo ze třídy, které zrovna pracujeme. Jo, že je možné vzít vlastně kvalitu prací z předchozích ročníků a na tom to ukazovat a podle toho si určit, co je teda ta kvalitní práce, co bude na tom konci. A někdy se používají i hodnotící tabulky, tady je to příklad do plagátu, to znamená, co je ideální a co se bude hodnotit jako ideální, co se bude hodnotit jako průměrné a co se bude hodnotit jako něco, co neúplně vyhovuje. A to, co je fajn, kdyby to učitelé dělali pospolu, třeba učitelé jednotlivých předmětů, kdyby se na tohle to podívali,
a přemýšlí o tom, co jsou kritéria úspěchu, jaké kvality prací se můžou oceňovat a kdy se jim hodí třeba hodnotící tabulka. Jestli to stačí takhle? Já si myslím, že ano. Mm-hmm. Já bych možná ještě doplnila ze své praxe, co mm-hmm. se mi osvědčilo, aby na kritériích participovali přímo žáci. Ano. A ono totiž nemusí to být tak, že jsou kritéria pro všechny stejná. Když jsme třeba byli u té budky, mohla bych položit otázku, jak chceš, aby ta tvoje budka vypadala. Jo? Jak chceš ty, aby vypadala tvoje budka? Ta bude pro menšího ptáčka, ta bude pro většího, ta bude třeba zavěšená na velkém stromě, ta bude na okně. Takže vůbec i ty podmínky, jak vlastně s tím produktem, s tím výsledkem své práce naložím, tak podle toho mohou i děti sami si stanovit, jak chtějí, aby ten výsledek jejich práce vypadal. Aby tam třeba možná bychom tím mohli předejít i zbytečnému srovnávání žáků mezi sebou, a mohlo by to být takové nastartování toho, že sleduju můj vlastní pokrok v té práci. Moc za tohle děkuju, protože někdy třeba, když se mluví o individualizované výuce, tak se mluví o tom, že bychom měli individualizovat cílem, ale myslím si, že tohle je opravdu jako strašně moc obtížné, ale že mnohem snadnější způsob a optimální způsob je individualizovat právě přes kritéria. Hmm. Že tam k individualizaci dojdeme, aniž se nám rozeběhne úplně nasměrování té činnosti třeba v jedné hodině nebo v jednom bloku. Takže tohle byly příklady. A tady vlastně je to jenom shrnování toho, co jsme říkali. Jo? To znamená opravdu si dát trochu času na to, jakým způsobem vy konkrétně zaměřujete žáky na společnou činnost v jedné hodině nebo v průběhu třeba toho určitého učebního bloku. To znamená, jak to děláte, jestli to děláte s dělením. Zase znova říkám, nic není špatně. Jo? Jestli to děláte s dělením, jak to sdělujete třeba těmi otázkami a tak dále. Nebo tady to vidím v chatu prostřednictvím brainstormingu. Tam. Nebo třeba problémovou otázkou, já je osobně mám hodně ráda a hodně tím směřuju třeba činnost se studenty na fakultě nebo i třeba v praxi, když máme semináře, anebo nějakou konkrétní činností, z kterých to oni sami vyvodí a vidí to, že je to užitečné nasměrovat svoji činnost. A to, co je tam hodně důležité, co bude tou konečnou stanici, do jakého cíle chceme dojet, ne vždycky tam dojedeme, jo? Ale máme tu představu, kterou pak můžeme samozřejmě nějakým způsobem korigovat. A když se to hodí, tak opravdu přidat kritéria úspěchu a jak poznáme, že jsme tato kritéria naplnili. A to, co je pořád, jako, že říkáme, máte tam oporu druhého člověka, buď začínajícího učitele taky, s kterým se přátelíte, nebo člověka, který vás uvádí v praxi, nebo jakákoliv kolegyně nebo kolega, ke kterému máte důvěru, tohle stojí za to, aby opravdu se o tom přemýšlelo společně. Protože tady se dojde k tomu jako klíčovému, to znamená, jestli to má smysl, jo, to nasměrování té činnosti. A jestli prostě se nemordujeme nějakými zbytečnostmi. A vlastně pomalu tím směřujeme k jakýmsi důkazům o učení, protože ten výsledný produkt je důkazem něčeho. Důkazem nějaké dovednosti, schopnosti, něčeho, co ten žák prokázal. Jak to tedy vlastně s těmi důkazy je, jak je sbírat, jak se s nimi dá pracovat? Jo. Zase znova tady se opírám o Dylana Williama a možná než to slovo důkazy, my hodně používáme jenom to slovo informace o učení. No, protože důkaz jako dokázat, že učíš, tak to mně připadá někdy hodně závazné. A když jste tady mluvili nebo psali do chatu, že je to průběžné hodnocení, formativní hodnocení, tak my vlastně průběžně sbíráme tyto důkazy nebo tyto informace. To, co je tam strašně důležité, pokusit se je sbírat od všech žáků. Proto tam máte vyžlucené to, že vlastně existují postupy k náhodné volbě žáku pro odpovědi. My se k tomu za chviličku vrátíme.
A to, co bych taky, protože ten čas rychle utíká, sleduju to, tak se zaměříme potom taky jenom kratičce na postupy k hromadnému sbírání informací o učení žáku. To znamená, abychom věděli, že se nám někde nepostráceli, jo? Že vlastně máme nasměrování, ale ty vagonky se nám odpojou. To znamená, je strašně důležité sbírat si informace po té cestě, ještě než dojdeme na konec. Takže tolik k dnešku. Tohle stojí za diskusi. Opravdu v celém učitelském sboru, protože o tom jsou veliké hádky vždycky v kolektivech, to znamená, jestli by se žáci neměli hlásit a proč by se neměli hlásit. Je to prostě o celé filozofii vaší výuky. Osobně teda zastávám onu filozofii, že skutečně nehlásit se a dát prostor pro sbírání těch informací od všech žáků a zase znova je k tomu spoustu technik. Ale to, co je tam strašně důležité, pokud se na tu cestu nehlášení už jste se vydali nebo vydáváte, je zase důležité to s tím žáky probrat, proč to děláte, jo, k čemu je to dobré, jako k čemu to bude sloužit. A že to neznamená, že když někdo bude vědět něco navíc, tak že se neuplatní nebo něco takového. Jo, že v učení jde o to, abyste opravdu dohlédli na všechny, to znamená, abyste jako učitel mohli pomáhat všem. Takže to je k tomu nehlášení se, čili jako snažit se, aby se sbíraly důkazy od všech. A tam je spoustu technik a ty techniky já v praxi vidím, jo, že učitelé používají, pokud už důvěřujou jo, náhodné volbě, tak používají špatličky, kde na jedné straně je napsaný třeba Romana, na druhé straně Hanka a pak se vytáhne Hanka a Hanka musí odpovídat, když to třeba neví a tak dál. Různý kartičky, já často používám náhodně, tak dneska nejdřív černovlasí a potom ti, kteří mají jako bílý triko a tak dál, nebo při skupinovém učení 1, 2, 3, 4, očíslujte se a teďka budou mluvit trojky, prostě těch věcí je strašný množství. To, co je tam důležité, věřit tomu, že je to hodně důležité, jo? Aby opravdu promluvili všichni, byť se třeba pletou, protože když se pletou, tak se můžeme opravit. Existuje na to samozřejmě technika, která napomáhá, kdo s tím umí lépe třeba než já, tak to využívá. A pak je možnost dávání si různých signálů, to znamená, mám ještě doplňující a tak dále. Takže to je k tomu od všech. A pak k tomu hromadnému sběru informací o učení, zase znova veliká škála nejrůznějších možností. Tady máte to, co se kdysi používalo ve středověké škole, křídové tabulky. Vracejí se nám zaplať pánbu do škol. Jo, to znamená odpovědi, děcka píšou na tabulky, ale úplně obdobně, pokud máme možnost volby třeba různých odpovědí, kartičky, kde zvedají podle typu odpovědi děcka buď Bčko nebo Dčko. Já moc docela ráda používám to lež nebo pravda, jo, nějaké tvrzení a děti říkají nebo zvedají kartičky LP. Taky mám ráda prstovou abecedu, jsme se ji naučili i na vysoké škole, respektive zopakovali, to znamená ano, ne a tak dále. S větším rozsahem pohybu stoupnou si ti, kteří si myslí a tak dále, sednou si ti, do rohu jdou ti, kteří přináší to trošičku taky větší vzruch, ale samozřejmě není to jenom o tom, jako máme tam propojení našeho poznávání s pohybem. No, myslím, že čas se krátí, takže ještě připomínám propustky třeba z výuky, to znamená tak a teď mi opravdu musíš napsat třeba otázku, která tě napadá v souvislosti s touhle hodinou, což se samozřejmě hodí na další hodinu a je to pro mě informace, že se děti něco učili a kde vlastně mají třeba mlhu ještě. Tak tohle byly ty podněty. Tak jak jsem sledovala ten chat, tak opravdu hodně toho víte. Existují knížky na formativní hodnocení, existují články na formativní hodnocení, existují facebookové skupiny,
existují webináře, jich víc než to, co máme společně. Ale to, co já považuji za hodně důležité, opravdu všímat si toho, co se děje v té třídě, opravdu to zkusit zreflektovat. A pokud tam máte jakoukoliv oporu a ten projekt začínajícího učitele je o opoře na školách, o druhého učitele, tak to společně jako prostě probrat. Jako tak, takhle jsem to měl zaměřený, no měla zaměřené. Tohle to se tam přihodilo. Jdu na tohle technikou, nefunguje mi nebo funguje mi. Takže tohle já považuji za hodně důležité a samozřejmě říkám, tohle já považuji, ale ukazuje se to společné sdílení, společná reflexe jako takový jako opravdu podnět, který hodně napomáhá a hodně se dostáváme dopředu. Já moc děkuju, Hanko. Možná k té společné reflexi doplnila bych zase ty otevřené otázky. Já s tím asi hodně dneska tady zlobím, ale takové to, na čem jsi poznal, že už to opravdu zvládáš, co může být tím důkazem, argumentem, že už máš tu dovednost, co ti ještě chybí, co bude třeba dalším krokem na cestě k cíli a podobně. Takže takové ty otevřené otázky opravdu na to téma k té společné reflexi určitě patří. Určitě ano. Já jsem, že vlastně dneska kvůli času vlastně přeskočila to, co považuji za hodně důležité, práce s otázkami. Jo. A myslím si, že trošičku se k tomu vrátíme v příští setkání, když budeme mluvit o učitelské zpětné vazby, která zase znova by měla obsahovat otázky. Nejen zhodnocení, ale vlastně by měla otevírat tu cestu do dialogu se žákem. Děkuji moc krát, Hanko. My jsme dneska nastartovali tedy tu triádu nebo seriál našich webinářů. Dostali jsme se od obecného pohledu na hodnocení až přes prvky formativního, principy formativního hodnocení, kritéria, důkazy. A máme tady teď ještě nějaké otázky, tak pojďme ještě chviličku využít vlastně ještě kousíček zbývajícího času. Ptá se tady kolegyně, ráda bych se zeptala, jak jste nám ukazovala opravený diktát, co byste nám doporučila, jak jinak by šlo chyby opravit a děti namotivovat? No to tam naklikám. Ježiš, to je... Tak šup. Tady to bude. Tak už to tady máme. Tak tady není známka, ale jak jsem říkala, známka tam byla. Osobně se domnívám, že ne každý diktát nebo jakýkoliv úkol by musel být rovnou známkovaný. Doporučuji to také jako odborníci, kteří jsou zaměření na hodnocení. Oni říkají, tu známku dávejte až tehdy, kdy opravdu jako to učení se dokončí. To znamená, nejsme v té tréninkové fázi, tam hodně chybujeme a nemá cenu známkovat jako v průběhu. To znamená, počkejte si nějakou dobu, nespěchejte ze známkování. Tak to za prvé. Za druhé, tam je jedna věc, na kterou upozorňují také češtináři, ale hodně už oboroví didaktici na to upozorňují, že víc učitelé jakoby započítávají chyby a méně to, co se povedlo. Jo? Že prostě co chyba, tak jako bod dolů. Tak už tady, jako kdybych uznámkovala, říkám, zaprvé bych neznámkovala v téhleté fázi. Za druhé bych spíš počítala taky to, co se povedlo. A za třetí, jako když paní učitelka rovnou opraví ty chyby, tak vlastně zamezeme tomu žákovi v dalším učení. A tam jsou takové jednoduché postupy, které, jako když třeba se učím s dětmi já, strašně si s nima jako snažím naučit jako i to formativní hodnocení, takže fakt jako si hodně dávám záležet. Tak se třeba dělá jenom tečky, říká se tomu detektivní práce, tečky na straně takhle, já udělám tečku tady a to dítě, ten žák si to musí najít, kde je problém. A jenom v okamžiku, kdy mu to nejde, ani třeba se spolužákem vedle, který to má třeba správně, a který mu to vysvětlí, tak jenom v tom případě zasahuje jako učitel. Jo? Takže rovnou opravová, to je vlastně, jakoby, když zamezu, nebo strašně jako zúžu ten potenciál, které to hodnocení má. Jestli to takhle stačí,
Další dotaz už tam k tomu nemáme, takže v první řadě ne hned známku určitě, začít tím, co se podařilo, nějakým úspěchem. A potom detektivní prací zkusit najít, v které té řádce, kde se tam nějaké úskalí objevilo. Ano, a to se netýká samozřejmě jenom češtiny. Jo, hledej, jako hledej, tady je problém. Já ti to jako učitelka oznamuji něčím drobně, otazníčkem třeba, a ty hledej a zkoumej a ty varianty vymýšlej ty. Děkuji za odpověď na otázku. Dívám se do chatu. Chat už je prázdný, někteří kolegové se omlouvají, tak ano, webinář bude možno zhlédnout ze záznamu, to je moje odpověď na další dotaz. Bude link na webu Národního pedagogického institutu, takže určitě bude možné ze záznamu ho sledovat. Dámy a pánové, vidím, že v chatu už je prázdno. Já myslím, že Hanka vyčerpala všechna témata, která na dnešní odpoledne měla připravená. Já za to moc děkuju. Bylo mi velkou ctí provázet tento webinář a velkou ctí tedy poslouchat Hanku Kasíkovou a její formativní hodnocení. Děkuju moc. S vámi ostatními se těším na setkání zase 10. října v 17 hodin a zase to bude téma formativního hodnocení, budeme pokračovat, takže těšíme se i na nějaké vaše inspirace, na vaše sdílení. Děkujeme všem. Já také děkuju Romaně a děkuju vám za pozornost tomuto tématu. Myslím, že ta pozornost, ten čas se opravdu vyplatí. Děkujeme. Mějte se krásně. Děkujeme. Ahoj Hanko, naschledanou. Ahoj Romano a děkuju ještě jednou. Taky děkuju.